Žil byl jeden moudrý děd vševěd, který znal odpověď úplně na všechno. Dorota! Jaká Doroto, svatá dobroto? Zase vedle! To je domek u lesa, za lesem, před lesem, v lesíku. Čert, aby se v tom vyznal! Musíš zpátky, k vesnici. U kostela se dej vpravo. Tak ti teda pěkně děkuju, vševěde. Až to bude možné, otočte se. Po čertech dobré trasy i s aktuální dopravní situací. Stáhněte si aplikaci mapy.cz od Seznamu.